Takže ještě jednou dobrý večer. Vítám vás na tom našem semináři Emoce, emoce, moce a nemoce, kde jsme si před chvílí pustili skrytou ukázku toho, jak působí emoce. No a tu neuvidíte, protože ta už proběhla. Ta byla pouze pro účastníky semináře. Dáme tam link. Ta ukázka nás zavedla do toho, jakým způsobem se dnes emoce dají nahrát. A dají se nahrát tak, že jsou pro nás uvěřitelné. Nebudu vám povídat, jakým způsobem se tohle používá v politické reklamě, anebo v tom, čemu se říká politická reklama. A o tom se dostanu až nakonec. Ale chtěl bych vám povídat dneska něco málo o tom, jak emoce působí. Proč jsou tak důležité? Proč je tak důležité se s nima zabývat? A proč je tak důležité je vnímat a chápat pro svůj vlastní život? A teprve potom se můžeme bavit o tom, co vlastně s něma máme dělat. Minule jsem sliboval, protože jsme se bavili na minulé části o tom, že bylo dobré se podívat na to, jak se třeba s těmi emocemi dá pracovat a jakým způsobem se dají formovat tak, aby nás nezahlcovaly, aby jsme s něma mohli prostě žít. Protože, co se budeme povídat, všichni víme, když je těch emocí, až se říká na hlavu, tak to potom občas to jsou věci. To zažíváme všichni hodně často, zvlášť když jsme politici, anebo se v té politice pohybujeme, protože jsme těm emocím vystaveni většinou víc než běžná populace. Co to ty emoce tedy jsou? Pojďme začít úplně od začátku. Když se řekne emoce, co si představíte pod pojmem emoce? Znáte někdo latinský překlad slova emovere, což je základ slova emoce? Pohyb. Je to pohyb, ale ještě tomu pohybu předchází jedna věc, a to je vzrušení, vyrušení. Neboli emoce jsou ve zkratce jednoduše řečeno naší reakcí na nějaký pohyb našeho okolí. Cokoliv se děje, cokoliv se kdekoliv děje ve světě, tak na to určitým způsobem reagujeme. Ta definice, která je pojmenovaná tady, je trošku víc psychologicky pojatá. Říká, že umožňuje se identifikovat. Neboli ten člověk si najednou říká, aha, já mám radost. Uvědomuje si, že má smutek. Uvědomuje si, že má zlost na svoje opoziční protivníky nebo obráceně. Podle toho, v jaké koalici zrovna jste. Čili umožňuje nám pojmenovávat ty věci a prožívat je. Zajímavé je, že kdybychom tohle vlastně neměli, tak bychom prožívat neměli co? Problém s emocemi spočívá v jedné věci, kterou si většina z nás nechce uvědomit, a to sice, když jsme vystaveni určitému podnětu, tak prostě bez té akce by nebyla žádná reakce. My, když to řekne psycholog, vypadá to celku normálně, když vám někdo jiný řekne, že jste afektovaný jedinec, tak to vypadá skoro jako urážka, což ale není, protože afektovaný znamená reagující. To znamená, že jste živým jedincem, který jedná biologicky reaguje na biologické podněty. Nicméně, kdybychom neměli rozum a neměli jsme sociální schopnosti zařadit ty emoce do nějakých určitých škál, neměli bychom si vlastně o nich ani dneska jak vyprávět, protože bychom vlastně je nemohli rozeznávat, nemohli bychom je identifikovat. Takže my potřebujeme k tomu, jak pracovat s emocemi, jak tu část, která je ta biologická, tak i tu část, která je ta rozumová, ta poznávací. Ani jedna z nich se mi nevylučuje. Čili dá se to zjednodušeně říct takto. Víme, že emocemi vyjadřujeme svůj vnitřní stav. Pominul bych tu dámu úplně vlevo, z mého pohledu, vašeho taky. Je to ta dáma v tom šátku s tím nakresleným obočím, protože tady u těch lidí se dá předpokládat tematicky, že pokud se takhle překreslíte, takže se ty emoce zkreslují také, protože to je jedna z věcí, která se už pak týká té neverbální komunikace a toho, jakým způsobem se člověk potetová, přetetová, to bych tady teď neřešil, ale je tam trošku horší rozeznávání těch emocí. Ideální je, když je ten člověk trošku přirozenější, ne úplně překreslený a přemalovaný, předělaný. Botox, přesně tak. Čili to, na co narážím neustále, je, že si většina z nás myslí, skutečně myslí, všimněte si konstrukce té věty, my si myslíme, to znamená, my uvažujeme rozumově o tom, že emoce zvládáme. To je zase velký omyl už kvůli tomu, že na emoce reagujeme biologicky, to znamená, reagujeme nevědomně,
reagujeme podvědomou reakcí. Ten problém je skutečně v tom, že emoce se nám mnohdy nehodí do krámu a my je nemáme rádi už proto, že je prostě nemůžeme kontrolovat. A znáte to, když něco nemůžete kontrolovat, tak to se člověku sakra nelíbí. Proč jsou pro člověka důležité ty emoce? Jednou zajímavě postuloval tenhle ten pán, což byl pan William Stanley Jones, anglický ekonom a logik, který protestoval proti úctě založené pouze na prvním dojmu, bez jeho ověření zkušenostmi a rozumem. Což byl takový jeden z prvních lidí, který začal ty emoce zkoumat i z hlediska logiky a pokoušel se je popsat a popisovat. Protože on byl jeden z prvních, který začal tvrdit, že emoce představují, ať přímo nebo napřímo, zásadní způsob a prostředek dosahování kontroly, sociální kontroly. A tím pádem byl vlastně první, kdo postuloval, že emoce jsou jedny z nejdůležitějších pro uchopení mocenskosti, moci, uchopení mocenského řádu, ukotvení mocenského řádu. A teď bych vám chtěl představit jednoho člověka, na kterého, když se podíváte, tak by mě teď jenom tak zajímalo, jakým způsobem vám co prolétlo hlavou, když jste se na něj teď podívali. Že s tím bych se hádat nechtěl. Třeba? Zkuste vyhodit teď z vašeho mozku emoci. Co si o něm myslíte? Co si myslíte? Jaký dojem vzbuzuje ten člověk? Přísný. Tohle je podle mě člověk, který je zvyklý jako mít pravdu. Mít pravdu, to znamená, bude dominantní. Má věci pod kontrolou. Může být nepříjemný. Na mě působí jako, že prostě na pozadí jako je mu jako jasný a jako se má nějaký vnitřní prostě postoj, úsměv, že ví jak to je, dělá mu dobře, že ví jak to je a prostě to ví, no, jako... Tady věna. Ano. Nemusí to být, to být. Může být. Všichni máte skoro pravdu. Tenhle ten člověk se dostal do dějin tím, že se stal, skutečně tím, čím se stal, že tohle je živý příklad toho, že film Vrtěti psem nebyl až taková fikce. Stal se, podotýkám, asi 50 let před tím filmem, no 60. Protože tohle je 29. prezident Spojených států amerických. Warren Gamaliel Harding. Psychologové uznávají takzvaný Hardingův efekt, jako už obecný psychologický úzus, klamu, který vede ta biočást, to znamená ta vnější konstrukce toho člověka. Protože já jsem se vás zeptal na dojem, logicky nikdo, kdo ho neznal, tak nevyznal se tak, ale nikoho nenapadlo se zeptat, co je to za člověka. Jo, nikoho z vás nenapadlo se ptát po dalším zdroji ověřování informací. Všichni jste automaticky na povel začali hodnotit podle biologické reakce, podle toho, co jste věděli. Jasně. Americká asociace historiků tohoto pána zařadila jako nejhoršího prezidenta Spojených států. Byl to neuvěřitelný sprosťák, vulgarista, děvkař, zemřel na otravu jedem, podotýkám své vlastní ženy, která ho už nemohla vystát, jeho aféry. Měl korupční skandály, měl prostě jako všechny možné věci kolem něj spletený. A do Bílého domu se dostal víceméně náhodou, když ho, tuším, nějaký novinář v jeho rodném městečku uviděl, jak si nechává čistit boty a byl zcela fascinován, jak on sedí na tom podstavci a ten černoušek mu drhne tu botičku, jak mohutně a sympaticky vypadá. A když vstal, rozhlédl se kolem sebe a zapůsobil, Pavel to popsal Nazarský velmi dobře, tím mohutným, tím imperiálním dojmem, on ho tam tehdy v novinách načetl jakože člověka, který je nositelem těch římských ideálů, tak ho pozval na nějakou nominační konferenci, tuším republikánské strany, která se tam tehdy dělala. No a oni se tam strašně hádali o to, kdo bude dalším nominantem na nějakou pozici v jejich straně. Ten člověk tam přišel, postavil se, nevěděl o tom vůbec nic, takže když jedna strana říkala to A a druhá strana říkala to Z proti sobě, tak on jenom se tak usmíval, mlčel, říkal A když se ho pak zeptali, on říkal, já bych tomu radši nic neřekl, a oni si to vyložili jako to, že nesouhlasí ani s jednou stranou a zvolili ho, protože on byl jako nejlepší. Přičemž tímhle způsobem se stal guvernérem a pak se dostali do Bílého domu. Ten člověk byl naprostý idiot, v podstatě z hlediska IQ, takže
se dá říct, že jenom díky tomu, jak vypadal, obsadil svůj post. Jo? Můžu, ale na tím předchozí fotografii, jsem byl jako by zrcadlové otočené, než teda. Byl. Ne, no, tak to jsem zdál já. To je jiná fotka. To je jiná fotka. Tady vypadá odpůj, ten vás je další vypadá odpůj, víc. Málo se jinak. Málo se opočíte. Focený z jiné strany. Je to zajímavý efekt, jak podleháme prvnímu dojmu. No. A já prosím pěkně, už po minulých zkušenostech jsem říkal, nikdy nenechávejte první dojem doznít jen tak, ale vždycky si ho doplňujte těmi dalšími informacemi, které k němu můžete mít. Jo. Ovšem, nikdy ten první dojem nepodceňujte. Protože první dojem vás vždycky upozorní na něco, co vám buď konvenuje, nebo s čím nesouhlasíte. Ale vždycky vám bude odpovídat tomu vašemu vnitřnímu přesvědčení. Proto je důležitý si ten první den ponechat. Nezapírat ho někam pryč, ale pracovat s ním. Můžeš mi teď napadlo, ano? Jak tam byly ty simy, ta obrácená fotka, že vlastně někde jsem četl, že jedna strana tváře symetričtější než druhá, že vypadá líp, jinak hůř a takhle, že to může působit úplně jinak, když se to ano? Ano, ano. Tahle ta fotografie, když se podíváte. Takže je nejjemnější možná, než na tamtých. Ano. Jo, tady je výraznější. Tady je víc ve světle. Tady je víc přísnější. Prosím tě, v kterém roce ta asociace to vyhodnocovala? To bylo asi tak 10 let zpátky. To bylo v průřezu jako to, jasně, no chápu. Myslím, že pan prezident Trump, jestli myslíš, tohle se zařadí jako nesmrtelně po jeho boku. No, to jako bude dál. Co tím chci říct? Ten stres, který vzniká z toho, jak působí to naše okolí, je vlastně fyziologickou reakcí. Je to prostě přirozená biologická adaptace na to, co se kolem nás děje. Čili když nás něco vyvede z rovnováhy, proto příklad jdete s partnerkou třeba na podzimní nebo na zimní vycházku, uvidíte 2 kilometry běžet králíka, partnerka nevidí nic, může oči vykoukat, pač muž má dalekonosné vidění, vidí pohyb, kontrast na obzoru, no a bude okamžitě uvažovat, bude se stresovat, co má dělat, jo? Jestli má jít chytit králíka, nebo jestli má před králíkem zdrhnout, jo? To je ta prvobytně pospolná reakce. Podotýkám, jsem sem dal pro většinu pirátů takový zajímavý snímeček, je vždycky zajímavý sledovat lidi, kteří se na to dívají, co v tu chvíli dělají, krom toho těch dvou, co dělají mobily, tak se všichni, většinou pánové, zaměřejí na ten gestikulační pohyb, zavolej mi a přestávají sledovat to, co jim lektor říká, ale tak jako si kontroluje, jak funguje. Základní emoce, máme dvě, jsou radost, strach. Radost z toho, že vidím králíka, který můžu ulovit a přinést své milované choti něco k večeři, anebo strach z toho, že to je krvezíjený masožravý králík, který uloví mě i moji rodinu a musí mě přinutit k útěku, tak to jsou ty dvě základní emoční reakce, které máme. Prosím vás, stres je skutečně miliony stará záležitost. Je to věc, která nás nutila se adaptovat, vyvíjet se. A emoce, to je věc, na kterých záviselo naše přežití. Že pokud bychom nepřežili díky nim, tak jako bychom se prostě nedovinuli až do toho, co jsme dnes. Problém je, že přírodní výběr začal fungovat strašně dávno, 10 milionů let, ale přestal fungovat asi před 11 000 lety. Protože teprve tehdy jsme se začali adaptovat na tu zemědělskou společnost a přestali jsme být závislí úplně na tom přirozeném výběru. Jo? To znamená, přestali jsme být závislí na tom, že už prostě, když nedejdem jeskyni, tak umřem zimou. Jo? Když nenajdem tohle, tak nebudem. Prostě byli jsme schopni se adaptovat v lepší míře. Čili stres je vlastně, jednoduše řečeno, něco, co je poměr mezi zátěží a odolností. Tak asi všichni víte, co se s tím dá dělat, je to tam naznačené. Ono, buď to snížím zátěž, no, přestanu úplně chodit do práce a přestanu se zajímat o všechno, co jde, to jste viděli hned po volbách, všichni to umřeli, že jo, protože z toho stresu, který plynul z té kampaně, to bylo jasné. A nebo budete zvyšovat odolnost. Paradoxem toho je, že většina lidí se domnívá, že zvýší odolnost tím, že bude chodit do fitka, anebo že bude dělat nějakou aktivní fyzickou činnost.
Tady podotýkám, že jedna z největších omylovek tohohle toho je právě aktivní fyzická činnost. Jsem potkal nějakou dobu zpátky jednoho manažera, kterýho znal, kterýho jsem kdysi trénoval, jak jde, má podložku na jogu a když mě viděl, tak se ke mně hrnul v tramvaji a říká, už nedělám debila, načiž jako celá tramvaj koukala, co to je jako za typ dialogu mezi námi dvěma a on byl úplně nadšený a říká, fakt jste měl pravdu, on chodil hrát squash. A říká, strašným způsobem ho to deprimovalo, že už ho to vyšťavovalo neskutečně. A já jsem mu fakt dlouhou dobu vysvětloval, že když je po 12-16 hodinách v zátěže v práci jako ještě ochotný jít zbytek posledních fyzických sil vymlátit do sportu, který byl vyvinutý pro americké věznice, aby se tam vězni vymlátili z toho z té nečinnosti fyzické, takže mu to skutečně nějak nepřidá. Jako, jo. Doporučil jsem mu tehdy jogu, aby zkusil něco dynamického, aby zkusil něco výrazného, protahujícího, všechno, ale aby to dělal klidným režimem, tak po nějaký době pochopil, když to s ním řízlo, že to tak bude muset udělat a byl klid. Jo. Nicméně nepřeju nikomu, aby to dopadlo stejně, jo, protože jeho přesvědčilo až to, že to s ním švihlo. Můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, přesně se zkoušet. Dělal jsem to přesně tak dlouho, protože si nevědět, po týku, to prostě nešlo, že jo. Já mám trošku. Jsem byl hodně, jsem chodil po práci, prostě to zkušenosti, už jsem nevždycky nemohla šel jsem tam. A já třeba si jedl nějaký ultramaraton, tak si to nádherně přistím. To je v pořádku, dostaneme se k tomu, to je ale úplně jiný typ činnosti. Squash je úderová činnost v podstatě zaměřená na rychlým, výrazným využití energie, když to ať běh, nebo pochod, nebo prostě chůze rychlá, je úplně jiný styl činnosti. Ale děkuju za nahrávku, zmíním se o to. Čili jak funguje stres mozku? Máme jeden mozek, ten nám vytvoří dvě chemické reakce, které tady vidíte, a které vedou ke dvěma vlastně projevům chování našeho těla. Jednou z nich je takzvaný sympatikus, ten je charakteristický tím, že se naše emoční stavy převedou až do toho jednání, které znamená to úplný štranzo, to znamená, jsem z toho úplně bav a nevím, co bych vám teďka na vaši invektu, pane zástupče opoziční politické strany řekl, anebo jsem úplně namotivovaný k tomu vám to říct ještě horším způsobem, než si budete představit a mají znovu. Jo, jinými slovy vytvořím agresi nebo vytvořím nějakou unikovou reakci. Mimochodem jedna z těch reakcí krom útoku je i sex. Sex je jedna z variant, jak se vlastně z toho stresového prostředí dostat do té uvolňující fáze, což je velmi uvolňující záležitost. Takže to se umí, že mě pořád to nechápe. Nechápe, proto jsem řešil, takže by si pomohlo to vysvětlit. Učím tě přednášku sebou, takže... Zrovna jsem si říkal, že jsem jediný, kdo přemýšlí, že měl vzít sebou svůj ženu. To tam teda jako špatně napsaný, že ten útok, únik, ústrojí sex, že to patří k tomu sympatikus. No tak sympatikus. Jako sex přece, jako bych řekl, že patří asi trochu jiným nějakým jako receptorům, než třeba jako ústrojí. Vysvětlím následně. Je to sympatikus je soustava, která vytváří mobilizaci. Jo, a při ústrnutí musíš být taky mobilizovaný. Kdežto parasympatikus je soustava svalová hormonová, která vytváří to na úplně stejných orgánech, že budou v klidu. Jinými slovy, když budeš v parasympatické reakci, tvoje srdce bude tlouct pomaleji, budeš dýchat pomaleji, bude se ti méně vyměšovat a méně chtít cokoliv hormonálně obráceně. Je to, takhle je to udělané a tady to máme popsané na sledí. To znamená, tady máš třeba rozšířené zorničky, zúžené zorničky. Jo? Jakmile budu víc v klidu, tak se samozřejmě budu potýkat s tou parareakcí. To znamená, budu se snažit odpočívat, budu se snažit uvolňovat, prohlubovat dech. Což je mimochodem jedna z úplně nejzákladnějších věcí, kterou vám kdokoliv poradí, když máte velmi tvrdý vyjednávání nebo jednání s kýmkoliv. Nadechnout, zhluboka vydechnout. A tím přerazíte tu reakci, která by nastupovala a uvolníte se. Aspoň na chvilku uvolníte a dostanete tu energii tam, kam potřebujete, aby mobilizovala tu vaši přiměřenou reakci emoční. To, co je tam důležitý, je jedna věc. My jsme schopni se vypořádávat s akutním stresem, jestli mi rozumíte. Přijde někdo a šlápne nám na nohu v tramvaji a vy ho prostě seřvete nebo
se opřete do dveří, v tramvaji se nezavřou a vy vypadnete, to taky není dobrá věc. Prostě kdykoliv cokoliv se stane, například vám odejde někdo prostě tu přednášky, tak na to jsme schopní reagovat, na to jsme schopní se nějakým způsobem, tomu jsme schopní se přizpůsobit. Problém bývá v tom, když se to opakuje často. Znamená, kdyby teďka 15 lidí jim zazvonil telefon a všichni odešli do zákulisí telefonovat, tak já budu povídat na záznam, že jo? Což bude pro mě dost velký stres. Jo? Ale přiznám se, že bych se s ním vyrovnal, takže jako tady dobrá. Nicméně, kdyby se to stalo na další přednášce, už by to byla chronická fáze, které bych se začal i obávat. Jo? Tady na to pozor. Třeba hlad. Když budete hladovit 1-2 dny, se nic nestane. Když budete hladovět delší dobu, tak už se dá říct, že ten organismus bude velmi silně pociťovat nedostatek, ano. Zajímavý, kolik lidí si teď nevědomky sáhlo na břicho, nebo se tak jako ukotvilo v břišní krajině, aby se ujistilo, že je to v pořádku, že nehrozí, když tak žabka je vedle. Tak tohleto je skutečně věc, která nám vývojově trošku dělá problém. Protože nevím, jestli si většina z nás politiků uvědomuje, že když už děláme do politiky a jsme členy politické strany nebo kamarádíme s politickou stranou, tak se na nás ten stres a ten dlouhodobý stres podepisuje, jestli mi rozumíte, daleko víc než na komkoliv ostatním. Protože máte ještě nějakou další přidanou starost navíc. Já jsem se ptala. A to třeba takové vědomí hladovění, že znám lidi, kteří si řeknou tak, a teď si dám půst, 3 týdny a 3 týdny nejedí nic, maximálně pijou. To nevyvolává nějakým stylem stres zvýšený? Můžu odpovědět, že ty by se ne, a nebylo to stresující. Je to za A o rozhodnutí, za B o tom, je tak o tom nastavení ty psychiky, jak si to člověk udělá. Člověk nám pocit, že je hladový. Tak. A za B je to ale taky o konstituci, jakou má člověk vlastní osobní fyzickou, jo, rovnováhu, nerovnováhu. Každý z nás má ten práh někde jinde. Jo. Nicméně ten práh se dá trénováním zvyšovat. Jsou známí lidi, kteří to skutečně málem dotáhli až skoro do Ježíše, těch 40 dní na poušti. No ale tedy bych hlad neřešil, jo. Ale jak vidíte, je to téma, který se nás týká. Já tomu možná doplním, že možná vás to překvapí, ale skutečně na minimálním příjmu potravy se dá vydržet skutečně dlouho. Moje osobní zkušenost byla v tom horším období, ty byly 4 měsíce, kdy jsem měl hrstičku rejže a jedno pivo večer. A na tomhle jsem fungoval 4 měsíce. Je pravda, že šlo pryč 30 kg. Takže jako dá se, a neměl jsem jako frustrace nebo pocit hladu. Je pravda, že člověk unavenější, má to svý důsledky. Ale z hlediska toho, o čem se teď bavíme, to skutečně nějaký extra velký vliv nemělo, až na to, že jsem byl unavenější. Je to jedna z věcí, proč jsou politici tak přežraný. Protože jedna z těch reakcí na stres, to vidíte tady, když na něj budete reagovat přirozeně, tak únik ze stresující reakce, například z jednání sněmovny, je to, že jdete vedle do bufáče a tam si dáte něco. Jo? A ten člověk vlastně neví, že jo? A začne takhle pomalu přijímat nadbytečnou potravu, protože to, kde se odehrává orgánově to stresující, že to řeknu, uvědomění, není tady, ale tady. Jo? To znamená, ono nedávno se člověk říká, že když má něco strávit, tak se to týká trávení. Proto taky, jakmile začnete mít problémy emočního charakteru, tak ty se vždycky projeví žlučník, slinivka, játra, ledviny. Jo? Vždycky je to trávící a vylučovací soustava. Nikdy ne, že by vás bolela hlava. Jo? Bude vás bolet žaludek, žaludeční vředy a tak dále. To je jenom hlavně pro nové naše do europarlamentu kandidát, aby věděli, do čeho jdou. Ten stres nám nebude škodit moc, když dovedete udělat tu unikovou reakci v případě toho zabočení do té kantýny, nebo prostě přerušíte to jednání, odstoupíte z toho jednání, to se dá někdy, ne vždycky. A nebo
jdete do toho protiútoku a to jednání prostě přetáhnete, namotivuje vás ten stres, nakopne vás ten stres do té reakce, že vlastně přijmete výzvu a začnete ještě víc stresově působit na toho protivníka, že ho přetlačíte. To je taky možnost. Nicméně, pořád je to o tom, že když, teď se dostávám k tomu Lukášovu, když se vlastně chcete nejlépe zbavit stresu, to znamená, chcete skutečně maximálním způsobem z těla vyplavit stres, tak je opravdu spočítáno, že nejjednodušší způsob je chůze. Je to prostě normální, přirozený lidský pohyb a to je chůze. Srandá věc je, kolik musíte ujít, abyste se zbavili toho průměrného denního emočního napětí. Kolik myslíte, že po těch 8 až 12 hodinách v práci byste měli ujít metrů, aby to bylo? Typovací soutěž 5, 100 metrů nebo 100 kilometrů? 100 kilometrů, dobře. Já mám ve zvyku hádky, pokud nějaký nastanou řešit procházku. A vzhledem k tomu, že jedna hádka pro mě znamená tak hodinovou procházku, tak si myslím, že to bude takhle nějak. Zhruba ta hodina podle typu rychlosti chůze, ale udává se podle těch průzkumů, že to je zhruba 4750 metrů. Znamená více jak 4,5 kilometru, okolo těch 5 kilometrů je to ideální. Protože ten člověk si skutečně přes ten pohyb naprosto perfektním způsobem, jak řekl Lukáš správně, vyčistí hlavu, musí se soustředit na ten přenos té energie prostě do toho pohybu a ta hlava v tu chvíli nemůže pracovat na těch systémech, kterýma byla zahrnutá celý den a tím pádem ji odstavíte a umožníte jí prostě fungovat. Proto i ten pohyb je důležitý a proto nemůže fungovat ten pohyb, který je třeba s tou raketou, jak jsme řekli u toho squashe, protože u toho pohybu squashového musíte přemýšlet ultra. Tam musíte přesně směřovat pohyb té rakety, aby ona trefila míček v tom úhlu, jinými slovy, jestli mi rozumíte, je to pohyb, který je pro mozek velice stresující. Chůze až tak stresující pro mozek není. Ta naše reakce emotivní je většinou o to zajímavější, že já vždycky říkám, tady v tenhle moment vždycky říkám všem vyprávějícím lidem z letiště nebo lidem s přisedícím, aby si uvědomovali sami, v jaké chvíli začal mluvit. Někteří začali mluvit, když bylo o hladu, někteří začali mluvit, když bylo o něčem. A to jenom, abyste věděli, na co reagujeme. Protože kdyby ten člověk neměl důvod na tu věc reagovat, tak jo, se k ní nevyjádří, tak ji prostě v klidu přejde. Má potřebu, důležitou potřebu se k ní vyjádřit, no, tak to udělá. Sranda na tom je, že my si u toho ale vyjádření neuvědomujeme, že vlastně ať se vyjádřujeme, jak se vyjádřujeme, vždycky se budeme vyjadřovat v určitém módu. A pro tu politiku si myslím, že ta naše jakoby, přínosnost je v tom, že my se pokoušíme do té politiky a do toho politického procesu vnášet jednu věc, a to je radost. My z toho, co děláme, máme naprosto, jak se to označuje, naivní radost z toho, co děláme, až dětskou, a je nám to pokládáno, jako že jsme úplně jo, divný a podobně. Těch článků odborných, který na tohle téma vyšly, jste určitě četli spoustu. Je to o tom, že v lidském vědomí skutečně nemůže být buď jedna nebo druhá varianta. To je sranda. Lidský vědomí dojde většinou k jednomu řešení. A jestli si někdo myslí, že radost i strach jako dvě základní emoce můžou fungovat spolu, tak nemůžou. Buď tam funguje radost, nebo tam funguje strach. To, proti čemu stojíme v tuhle chvíli, je postavený i na tom, že většina těch konkurenčních politických stran je postavená na strachu. Je postavená na mocenském strachu toho, jak ta moc toho zezhora ovládá ty pod ním, ty pod ním, ty pod ním, ty pod ním. To, co stavíme my, je postavený na tom, že z toho, co děláme, máme radost a pokoušíme se tu radost sdílet s těma ostatníma. To je emoce, která je do této doby v politice naprosto nevídaná. Jak správně Michal podotkl na Upgrade týmu v pátek, je to věc, kterou nikdy nikdo na světě ještě nedokázal. Ani neskusil. V rámci politiky jsme skutečně první, kdo se o to pokouší,
A proto není možný na to najít nějaký jednoduchý recept, nebo na to jednoduchý recept neexistuje, jestli mi rozumíte. Pokud se pokouším, jako první jsem minul nějaký... To je v pořádku, Ivane, mě ti to pak... To je co, ale chápu, proč... Piráti se pokoušeli nějakou první věc, jo? Ano. Mě to pak řekl. Have fun, jako mít dělat mít, ubývat si tu politiku. Jo, okay. Pojďme z toho sexu, pojďme zase sem, jo? Teď z hlediska té adaptace, tedy toho přežití, toho biologického druhu, který mu říkáme člověk, je vlastně sranda v tom, že když to vemete, my jsme se za celý ten svůj život naučili prostě vyhýbat se nepříjemným podnětům. Pro většinu z nás, a to není úplně patologicky, páclej trošku jako navigace, tak pro každého z nás není příjemný být v konfliktu. Nikdo z nás nerad, že nežijeme rádi v konfliktu. Proč? No, protože je to permanentní stres. A ty jedinci, kteří mají vypnutý všechny tyhle ty emoční věci, říká se jim psychopati nebo deprivanti, tak jsou v mocenských špičkách struktur, ať firem nebo politických stran, velmi vysoko nahoře, protože tu stranu řídí právě proto, že neumožňuje jim ta jejich vlastní prostě příchylnost k emocím, která je nulová, se tím zabývat a tož pak stresovat. Je to míjí prostě. Čili pokud my se chceme vyhýbat nepříjemným podnětům, tak bychom neměli chodit do politiky, že? To je jedna věc. Ale potom bychom měli spíš pracovat s tím druhým pojmem, a to je sice to, že většina živých bytostí, zvolil jsem tam tyhle ty, jsou vlastně na obrázku jako živé bytosti, věřte mi, že to byl jeden z nejhorších dnešních mých stresujících faktorů, ať jsem vybral asi 32 obrázků všech možných zvířat a nevěděl jsem furt, který to mám dát. Teď jsem si uvědomil, že to tam každý se bude s něčím jiným, tak jsem nakonec našel tyhle černobílí, tak doufám, že to bude pirátům konverovat. Všichni se snažíme maximalizovat to, co je příjemné. Jsou lemuři, tak neskočili mi na to, jsou to lemuři. Ale jsou černobílí. Byly tam ještě zebry, ale těch bylo tolik, že se tam zase blbě jako na to. No. Jinými slovy, pokud chce maximalizovat to, co je příjemné, tak si vemte, že jedna z charakteristik právě pirátské strany je sdílení. A pokud prostě mám něco příjemného a můžu to sdílet, tak je to jedna z věcí, kterou právě můžu minimalizovat to nepříjemné, který zase může vzniknout někde jinde. To je ta teorie Heina dovedená na absurdum, že vlastně my tím, jak se učíme a jak jsme schopni sdílet to, co je nám příjemné, to, co nám vytváří to pozitivní, tak se vlastně neuvěřitelně rychle učíme a vyvíjíme. Uvidíme, kam nás to dovede. Protože u emocí obzvlášť platí v zásadě jedna důležitá věc. Když nám lidi ptají, jak mají pracovat s emocema, tak se vždycky vzpomenu na zlaté řečení mé babičky, říká zlatá střední cesta. Ani tak, ani tak. Proč? Ty emoce, které máme kvůli tomu, že jsme chtěli být prostě přeživší, jenom nic víc, chtěli jsme jenom přežít, tak nás vlastně furt nutili k nějaký reakci. A jestliže nás to donutilo k nějaký reakci, nastimulovalo to ten organismus, tak z nás každýho to může nastimulovat jenom do té doby, dokud na to má, takzvaně. Že? Když jsem utahanej, no, tak jako mě může stimulovat, co chce, ale prostě jako smůla. Že? To znáte, že jo, všichni. I v tom sexu. Já jsem utahanej někdy. Jo, takže nespí, on je to dobrý. V tu chvíli, kdy máte moc těch stresujících podnětů, tak to vyvolá až takzvanou paniku. U někoho lehčí formu, třeba trému. Jo? Já jsem znal jednu dámu, která pracovala jako trenérka národního mužstva kadeřníků, ale byla skvělá v tom, jak to uměla velmi sympaticky ukázat, vysvětlit tomu člověkovi všechno. Tadle záhle to skončilo v momentě, kdy tam vrazil televizní štáb s moderátorkou. Nadšený, vysmátý, přišli, položili otázku, ona udělala. A takhle tam zůstala celou tu dobu, kdy na ní kameraman držel ten záběr. Načež tak to dali dolů, jo, prostě odběhla trochu v úhlu a zase začala něco teda jako povídat a dělat. A oni mysleli v domnění, že jako to je, pak přišli za ní z jiného, prostě říkali, no a my bychom se vás teda zeptali, jo, a byla fakt jak ta surikata, když tvrdne, nebylo z ní vyrazit možná nic prostě, jo.
Takže a ona sama o sobě to v podstatě ani tak jako nikdy moc nevěděla, protože to byl její první kontakt s kamerou, takhle naživo, a byla velice překvapená taky. Jo. Prosím vás, nikdy nevíte, co se vám kdy stane. A myslím si, že občas zkoušet třeba naše emoční jednání a chování, když se natočíte na kameru, zkusíte si prostě sami sebe říct třeba něco, jednu větu, kterou budete říkat na zastupitelstvo, když budete vystupovat na telefon, vůbec není na škodu. Budete se divit, co z vás vypadne. Protože to jsou mnohdy horory, jo? Když se na to pak díváte zpětně. A teď si vemte, že se na to musí dívat všichni. To je ta sranda. Chci jenom říct, že vlastně, když těch emocí, a promiňte, normální ustavující schůze zastupitelstva, to jsou strašné emoce kolikrát, a nejenom je, ale i každá další, tak budou samozřejmě sloužit k tomu, že nám vlastně vytvoří tu stresující informaci, která bude doplněná ještě těma informacema rozumovejma, kdy se nám tam bude objevovat to, že tohle není, tady došly prachy, tohle se nesmí a budete se hádat o spoustu věcí. Čili ten stres je tam maximální možný míře. A tak si vemte, že po takových 10-15 hodinách takového jednání ty lidi jsou naprosto deadline, jsou mrtví, že už nemají tu sílu na to vůbec reagovat. A nebo jsou tak agresivní, že na tom konci už tam jsou takový výstupy, že to se nedá na to špa publikovat. Čili druhou stranou emocí je zase to, že oni vás úplně totálně vyřadějí. Prostě to ustrnutí přejde až do takzvané apatie. Ta nuda se stane už naprosto apatickou reakcí a ten člověk je opravdu jak autista, který už nereaguje na jakýkoliv podnět. Nic. Čili to, aby to bylo vyvážené, aby to nebylo ani moc, ani málo, tak to je to, čemu se říká zlatá střední cesta. Jinými slovy, my si musíme uvědomovat, jak to na nás působí. A tohle je to, co většina z nás nedělá. Většina z nás totiž vůbec neví, jaký emoce prožívá. Je docela sranda, kdybyste se někdy jenom tak jako 5 minut nahrávali na telefon a potom jste si to přehráli zpátky. To byste se divili, co na tom telefonu, na tom záznamu uvidíte. Protože těch reakcí, jenom když jdete po ulici a reagujete na lidi, na tramvaj, přecházíte, jo, prostě cokoliv, co tam je, tak na to ten člověk reaguje a to se objevuje v tom obličeji, v tom jednání a chování. To všechno vytváří okamžitou stresovou reakci pro všechny lidi okolo. A my o tom vůbec mnohdy ani nevíme, ani to netušíme. Já jsem měl kamaráda, který šel takhle jednou strašně nasraný z práce a říkal, já jsem tak nasraný, jako říkal, že ani netuším, omlouvám se za to slovo, ale nejde to jinak vyjádřit, říkal, já jsem tak nasraný, jsem prostě přišel na tu zastávku do těch našich kotěhulek, poslední autobus mi jede, říkám, tohle jsem udělal, tohle jsem udělal, tohle jsem udělal, no prostě to si říkal v duchu. Říkám, co jsem kurník udělal blbě, že to dopadlo tak blbě, jak to dopadlo. To se ještě, aby mi někdo rozbil hubu. Říkal, 2 vteřiny potom, co mi tohle proběhlo hlavou, se zvednul pán ze zastávky, bez jakéhokoliv zjevného zapříčinění ke mně přišel, natáhnul mi tak, že jsem ustal do kaluže a odešel. Jo? Takže jako, a on říkal, stál jsem bohužel pod lampou, takže na mě bylo fakt dobře vidět. Když to pak došlo, tak říkal, kdybych to v životě, protože byl jedním z těch postižených tou lamovým přednáškou, říkal, kdybych mi to pak jako vyprávěl, tak tomu věřit nebudu. Ale když jsem to sám vyzkoušel, tak jako vím, o čem mluvím. My si vůbec nejsme vědomí toho, jak vlastně fungují ty naše věci v tom našem světě emocí. Takže prosím vás, tady mám jednu připomínku technickou. Zas, pozitivní emoce, jim se skutečně vědeckým názvem říká EU stres. Kdyby chtěl někdo rozporovat zkratku EU a stres, jo, jako, měl jsem na to několik různých vtipných narážek, tak to říkám rovnou dopředu. EU stres, neboli pozitivní ty emoce, jsou ty emoce, na které reagujeme radostně. Vždycky, když se mi lidi ptají, jako, co to je radostná emoce, tak je mi to trochu smutno. A na druhou stranu říkám, to znáte to velice jednoduše. Stačí si dát ruku na srdce a to poznáte podle toho srdce. Protože když se vám radostně rozbuší srdce, to pozná každý z nás. Prostě má větší, rychlejší rytmus. To poznáte. Problém je v tom, že když máme pozitivní emoci, tak pozitivní emoce trvá strašně krátkou dobu. To je problém všech pozitivních emocí. Proto v posledních, já nevím, 10-15 letech si všimněte, pořád se dokola opakuje,
že když se má něco stát pozitivního, tak si to máme třikrát denně připomenout a máme o tom všude mluvit a máme to sdílet s těmi všemi kamarády. Proto má i ten Facebook celkem takovejhle jako dobrý dopad. Právě proto, že se tam dá najít spousty těch pozitivních relativně, samozřejmě obecně, negativních emocí, ale emocí, které nás k tomu připoutávají. Obzvláště, když se samém životě moc neuvědomujeme a necháme to být. Víte, jak dlouho komunikuje normální středostavovská rodina, dvě děti a dvě dospělí? Kolik času denně stráví komunikací mezi sebou? Když necháš Facebook, to je 10 minut. Řekl to 5. 14 minut. Je to údaj starý 4 roky, já mám ho do Facebooku, který dělal průzkum v euroatlantické zóně, je to počítaný. A kolik myslíte, že v té době, to je 4 roky zpátky, strávil prostý uživatel Facebooku užíváním Facebooku? 6 a 3 čtvrtě hodiny denně, průměr. 4 roky zpátky. Je to ověřený údaj přímo z Facebooku. Tak víš to, když to počítáš, uděláš jenom tohle, podíváš se na notifikace, už se to počítá, vteřiny se načítá. Je to hrozný z toho důvodu, že vlastně, jestli si všímáte, proč to říkám, je to o tom, že náš život začínají daleko víc ovlivňovat virtuální emoce, než ty skutečné emoce, které prožíváme v interakci se skutečnými lidmi. Náš problém a problém všech emocí je potom následně v jedné věci. My si neuvědomujeme, že to, jak prožíváme virtuální emoce, je fyziologicky naprosto stejné, jako když je prožíváme v osobní interakci s druhými lidmi. Biologická reakce vašeho těla, když vám někdo na chat ve Facebooku napíše si kretén, piráte, je úplně stejná, jako když vám to někdo řekne do očí. Akorát do očí by se nám to nechtěl říct. Jenomže fyziologicky tělo reaguje úlekovou reakcí a stresem. Proto většina lidí, kteří pracují v úvozovkách na sítích a pracují aktivně na sítích, tak by se měla daleko víc aktivně pracovat s pohybem, pracovat s relaxací a pracovat s tím, aby se z tohohle toho dostala daleko víc do toho kontaktu s lidmi, protože to je to, co jim umožňuje se tohohle toho zbavovat. Negativní emoční věci, to je distress, jsou zážitky, které jsou bohužel pro nás, jako bohužel, bohužel bohudík. Bohudík proto, že nám umožňovali přežít. Problémem je v tom, že dneska už nepotřebujete, když slyšíte lva, nastartovat útěkovou reakci, jak lev řve, že jo, a zdrhnout. Jo? Pač to by se jednalo většinou jedince, který zdrhnul ze zoo. A to se obávám, že by moc daleko nedošel dneska. Jo? Takže technicky vzato, ale my tu reakci podvědomou, prvobytně pospolnou, furt máme. My se lekneme. Problém je v tom, že ty zážitky, ty traumata pak přetrvávají celý život a ten člověk si neuvědomuje, že to jeho traumátko, který má, v tom jeho životě přepisuje všechny ostatní zážitky, které jsou tomu původnímu jenom trochu podobné. A protože ta negace je daleko líp zapamatovatelná, protože není závislá na naše přežití, tak si ji sekra jako pamatujeme a v té paměti máme velice silně obtěžtěnou, tak taky u toho člověka vzniká daleko víc nerovnováha emoční. V roce 2016 ten Mark publikoval výzkum, který dělal s Českou psychiatrickou společností. A tam bylo, že vlastně od roku 2016 do roku 2015 předtím se zvýšilo množství lidí, kteří se ročně ošetřovali v psychiatrických ambulancích na 600 000 ročně. Problém je v tom, že dneska už je neuroza diagnostikovaná u 30% populace, to znamená lehkou formou úzkosti, trpí už třetina populace. To máte naprosto dokonalé voličské základny typu ANO, SPD, KSČM. Jo? Ahoj. Čau. Všímáte si, jak jsou důležitý lidi, kteří se vám emočně obtisknou do života v pozitivu i v negativu, protože tady jste měli názorný příklad toho, když přijde bývalý pražský manažer kampaně, zdravíme, tak jak se ozvalo to velmi pozitivní ahoj a ten pozdrav, z toho jste jasně cítili, že ho ty lidi rádi vidějí.
To je věc, která se vám často nestává. Proto na to tak upozorňuji. Ne, často se vám stává, že byste toho člověka uvítali skutečně s tím, že z toho máte radost. Pokud tohleto budete praktikovat tak, aby se vám dělo v MSK-ách nebo vůbec třeba celý pražský organizace, když mluvíme o Praze, tak jsme o stupeň vejš než všude jinde. Proč? Protože máte ten, když to řeknu, sebečistící mechanismus emoční, který umožňuje těm lidem přežívat daleko líp a víc, protože radši budete chodit někam, kde se vám nejenom líbí a máte za to ty ohromné prachy v těch dozorčích radách, že jo, tak. Teď máme všichni ty funkce, že jo? Máte každý už nějakou dozorčí radu vybranou, doufám, jo? Tak jsem včera četl v novinách, že už máme všichni rozdaný ty dozorčí rady. Tak si myslím, že vlastně je dobrý si uvědomit, že vlastně Piráti mají tuhletu vlastnost, tuhletu věc, na rozdíl od všech politických stran. Kamkoliv já jsem kdekoliv vlez do politiky a šel jsem se podívat na to, jak politické strany fungují, tak většinou jsem nikdy nevěděl to, že by měl... Čau, Majo. Někdo měl radost z toho, že prostě někoho z těch ostatních kolegů vidí, že přijde na schůzi, že se pohádá prostě politický jako různý důležitý věci a to bylo všechno. Co je u stresu tedy důležitý, uvědomit si, že ty negativní podněty skutečně působí dlouhodoběji, daleko silněji než podněty pozitivní. A to je příčina toho, proč je ta nerovnováha těch vah na té straně toho, když to řeknu zjednodušeně, zla, ale toho dobra. To je ten náš celý problém. Proč se nám teda vyplatí, aby jsme ten stres neignorovali? Proč? Pardon, no, hodina. Protože, když se podíváte tady na tohle, tak lidi, kteří skutečně dlouhodobě jsou vystaveni stresu, a nebudem si tady nalhávat o tom, že to my nejsme, jsme skoro všichni, kdo jsme se zapletli do politiky, tak posléze v životě budou trošku zhoršeny vaše schopnosti poznávací, to jest myšlení a paměť. Takže ten mozek se bude tak jako, trošku jako se zcrcávat, tak jako i malinkatej. Neuropatologie říká, že lidi, kteří jsou dlouhodobě vystavovaní stresu, takže se jim zcvrkne mozek. Vyskne mícha, no, trošku jako... Můžu tady k tomu takovou vstupku, která zdánlivě nesouvisí s tím, co říkáš, ale vlastně jo, protože já jsem nedávno řekl výzkum, který říká, že vlastně mozek je důležitý specifický tím, že nemá empatický systém. Empatický systém je něco, co z těla odvádí škodliviny a vlastně odvádí jako revolucionární systém. A mozek je tady k tomu geniálně vymyšlený, protože aby se ušetřilo místo, tak tam nevede další systém oběžný, ale přiváděný pouze krví a vlastně jakoby živiny do mozku. A jak je ten mozek taky zakroucený, tak vlastně mozkuníční mok se dostane až do těch nejvyšších jakoby hlubin. A vědci měřili, že právě když člověk spí, tak vylučuje, nebo mozek drní určitou frekvencí a ta frekvence umožňuje, že ten mozkuníční mok je proháněný mozkem a odplavuje škodliviny, které se ten člověk za ten den v rámci toho stresu vůbec všechno prostě udělat. To znamená, vy pokud dostatečně nespíte, tak se nám výrazně zvyšuje úroveň stresu, protože ten mozek se opravdu dostává pod tlak, protože se přehřívá, nejsou z něj odváděny škodliviny a všechno tohleto. A vysloveně to navazuje, co říká, že ten mozek se zvyšuje, protože se v jeho okolí, v těch štěrbinách, těch závitek, hromadí bordel, který není odváděn. Já, ano, o tom jsem chtěl mluvit jednou poslední slajdu, který následuje po tomto. A děkuju. A myslím si, že tvá nominace na europoslance bude naprosto dostatečná, protože tak fundovaně, kvalifikovaně nám to tady a v té Evropě bude muset vysvětlovat opravdu někdo jako ty. Děkuju. Mě u Pirátů fascinuje jedna věc, nevím jak vy, ale já si za poslední 3-4 roky takhle, co se tady pohybuju víc, tak si všímám toho, že daleko větším a milejším z mýho pohledu způsobem se většina lidí začíná vyjadřovat veřejně líp a líp, že daleko líp a pregnantně sformulujeme, že už neplácáme jen tak jako tu prázdnou slámu, že už je to takový, že prostě fakt dorůstáme, jo? Z toho já osobně mám radost, ale to je tak jenom poznámka počkám. Jo. Těm stresorům, jak vidíte, spousta věcí. Musím šouknout obrázek, který tam nepatří, no to nevadí, to pak ještě upravím. Prezentaci se budou desílat.
Ale je tady jedna důležitá věc, jsou tady věci, které jsou vlastně jenom tady shrnuto na obrázku. Co to je vlastně všechno? Je to ta zvýšená osobní odpovědnost, kterou tam máme taky všichni, máme to taky stresor. Úzkost neznámého, co přijde, jsou to nové úkoly, nedostatek odpočinku, nové prostředí, že jo. Přijdete do radnice, musíte vyklidit tu hradici, viděl jsem fotky Pavla, jak si vyklízel kancelář. Vyklizenou nedostatek uspokojení z práce, úzkost nekompetentnosti, jestli na to mám nebo nemám, potřebu se zase seberealizovat, neuspokojivé vztahy. To je jedna z důležitých věcí, kterou si myslím, že my máme postavený na úplně jiný bázi než ostatní politické strany. Nás z toho, co děláme, většinou vytáhnou nadstandardní osobní vztahy. Pokud jsme schopni zachovávat v dlouhodobém měřítku pozitivní emoční vazby jeden vůči druhému a máme schopnost tohohle toho replikování, duplikování dál, tak si myslím, že to je to, co k nám i táhne lidi. Většina lidí, která přišla, aspoň třeba, co jsem měl možnost se bavit s těma lidičkama novýma u nás na Praze 6, tak říkala, my jdem k vám, protože tady je dobrá parta. Jo? Slyšeli jsme o vás, že u vás je dobře. Jo? Je to prostě spojený s něčím pozitivním, což většinou lidi moc nikde nenalezají. No a teď co s tím? Jedna z věcí, kterou bych tady David až úplně nakonec, je tohleto malý protistresový cvičení, který vám chci ukázat, ale než ho ukážu, než se s tím rozloučíme, tak 10 rad pro duši, co s těma věcičkama dělat. Za prvý je to takový 10 bodů souhrnu toho, co můžete dělat. První je smích. Smích, radost, umět dát najevo prostě úsměvem tu svoji náladu, je něco, co opravdu velmi silně posiluje imunitní systém. Vyvolává to endorfin, vyvolává to pocit štěstí, to je hormon, na kterým je mozek závislý, a skutečně je tohleto výborná záležitost. Čili, že pokud se můžu usmát, tak je to 100x lepší, než se tvářit tak mračou celý den, a posiluje to výborným způsobem i váš, nejenom imunitní systém, ale i váš komunikační projekt. Nejhorší, co můžete udělat jakýmkoliv politickým protivníkovi, když se on na vás vyzuří, je se usmát. Páč ho máte absolutně na háku, on je v takovém, on je patra dolů, že jako s tím nic neudělat. Ano. Za druhé, berte se takový, jak jste. Spousta lidí, když vleze do politiky, tak začne řešit osobní vzhled. To je jedna z nejhorších věcí, kterou může udělat ten člověk, z jednoho prostého důvodu. Protože když to přežene, tak se stane příliš formálním. Politika je o formálních věcech. Je to umění možného, domluvíme se na tom, co je nebo co není možné. Ovšem příklad, kdybych viděl Roje bez klobouku, tak jako bych si myslel, že se stalo něco se světem špatně. Že jo? Protože prostě to nebude on. Jo? A to jsou ty drobné detaily, které je důležité, aby jsme si my všichni nechali. Protože to je to, co nás dělá autentickými a v rámci těch emocí daleko lépe rozeznatelnými od toho okolí. A jakmile budeme rozeznatelní jako Piráti, jako strana obecně, jako lidi, tak jsme uchopitelní, jsme pochopitelní a to je to, co je důležité. Čili... toho jenom připomínku, jsem byl před týdnem na magistrátu, tam si měl vlastně hezky profesionálně ty naši Piráti tam vypadali, jo. Takže jako naopak občas ten vzlet je důležitý, protože jako já jsem měl kluky, co tam na tom Magoši ty 4 roky seděli hrozně rád samozřejmě, ale jako když člověk občas koukal na ten přenos, tak tam jako hned viděl, kdo jsou takový v těch odrbaných prostě v jumprech a tak dále, byli Piráti, když jsem člověk za ně jako malinko i trochu, jo. Já jsem všechno pro panka, všechno prostě, jo, ale takže je super, že teď jako už prostě máme ty v těch oblecích a kravatách a hezký fotky. Já jsem zase někdo stranu rád tomu, že protože když tohle umíme používat, jako třeba nebudu jmenovat v tuto chvíli svého nadřízeného z mediálního odboru, tak Mikuláš se nám zapsal do dějin, že jo, když z parlamentu v přímém přenosu do televize prohlásil, že jak byste tomu řekl, no to jsou smrdi. A protože jste v tom obleku, tak jestli jste to věděli, doporučuju, to je vynikající ukázka toho, jak ten reporter i s tím kameramanem, jste viděli, jak ta kamera švenkla, protože ten moderátor i ten kameraman ztratili balans naprosto. Čekali cokoliv, ale ne tohle. To je, jo.
To je krásný příklad toho, jak využít nesouladu obsahu a formy. Protože já mám takový malý podezření, že Mikuláš moc dobře věděl, co řekl, když to pustil z pusy. Že věděl, že je tím úplně vstřelil. To je přesně to, co teďka Ivan zmínil, jo? Pardon, ještě nemáme veřejnou debatu, děkuji. Omlouvám se, hned to pustím. Jenom tohle je fakt důležitý. To, co tady říkali Overovánové, je důležitý právě proto, že ten soulad a nesoulad té formy a toho obsahu je to, co vám umožňuje si s tím hrát. A to, co na tom je to nejdůležitější, je, že on to řekl právě proto, že věděl, kdy si to může říct, jak to může říct a co s tím má potom udělat, aby z toho nevzniknul zbytečný skandál, kdyby se to jenom dělalo, že to je jenom jako. Když to porovnám, bohužel, s panem prezidentem, ten si to z toho dělá jenom egomaniacký prostě brief sám na sebe a je mu to úplně k ničemu. Národu to taky k ničemu nepomůže. Tady ten člověk to použil v momentě, kdy potřeboval zdůraznit to, co chtěl zdůraznit, a zdůraznil to naprosto nestandardním slovem, za který se ale následně hned omluvil. Pan prezident se do dneška za nic neomluvil, jo? To je jako trošku někde mimo. Ten problém je v tom, že přílišný formalismus u toho stresu, oblečení, tak samozřejmě přílišná rozevlátost jsou dvě strany téže mince a platí tam pořád zlatá střední cesta. Jo? Pořád je to platné. 3. Nenechávejte své mínění pro sebe. Když vás něco rozlobí, řekněte klidně ostatním, co si myslíte. Tohle je jedna z velkých věcí, kterou taky nedocenujeme, protože při práci s emocemi je umět vyjádřit se. Jedna z nejzákladnějších věcí. Když vás opravdu něco štve, tak prostě je lepší samozřejmě něco říct, ale říct to teda způsobem, který jakoby, jak bych to řekl, radši někam odejděte a řekněte to do skříně. No vy se smějete, já jsem tohle vysvětlil s ním asi 10letému synovi, když přišel ze školy, takhle fláknul s taškou do kouta a začal se vstekat, ale naprosto neuvěřitelně. Říkám, co je on, říkám, on tam mě kouká, říká, tati, to je prostě, a začal mi vysvětlovat něco a říkám, pojď sem, odevřel jsem skříň, vzal jsem ty kabáty, narval jsem ho tam do té skříně a říkám, a zřekni, já! A on říká, co? Já říkám, no zkus to, zařvi. Teď tam mě fakt koukal takovým tím systémem, někdo z nás dvou se tady zbláznil, ale já to nejsem. Pač to normální otec nedělá, jo, že já zavřel dítě do skříně a říkal mu, aby řvalo, jo. Ale tak jako zařval, že jo, jsem odevřel a říkám, tak co? A teď pořádně. A to fakt nevymyslíte, protože jsem zavřel ty dveře u té skříně. Tam skříň vlevo, vpravo polička, za mnou skříň druhá a proti dveře se odevřeli, až tu chvíli se vstoupila domů vrátivší se žena s dvěma taškama plnýma nákupů. Já místo toho, abych vystartoval během jako k ní, že jí vemu ten nákup, tak jsem ustoupil o krok dozadu, očekávají, co bude. A ona na mě tak nepřítomně koukala, jako co děláš, vole, jako, co to děláš, ty tašky, ne? Já jsem mě tak jenom usmál, tak stuhla a ze skříň se ozvalo. Vajíčka byly vlevo, a z toho vpravo, to všechno vypadalo z těch tašek, s tím takhle vyhvízla nahoru. A syn vyšel takhle z té skříně, zavřel, říkal, ahoj, mami. A na mě udělal, funguje to. A nevšímají si toho bordelu všude, vlastně odkráčel spokojenej do toho pokojíčku. A já sbírat ty věci. A nemohl jsem svý ženě dlouho vysvětlit tehdy, co to bylo. Byl jeden z důvodů, jsem se dověděl pak u rozvodového stání, proč jsme se rozešli. Takže smích, stejně tak jako pláč, jako jsou dvě základní emoce, výrazný, tak prosím vás, nepotlačujte je. Ta druhá polovina, když se mi chce smát, nebo mám chuť se smát, tak stejně tak nepotlačujte tu chuť plakat. Za pátý, splnit všechny úkoly je velice těžký a jeden z největších stresů je pocit dokonalosti. Zažil jsem lidi, kteří se z pocitu dokonalosti skoro zničili. Zničili si vztahy, zničili si všechno v životě. Nedělejte to. Spánek. Děkuji za tady spánkové deprivace. Jedna z nejdůležitějších věcí, kdy chodíte spát. Nejde ani o dílku spánku, ale kdy chodíte spát. Když jdete spát do 10 hodin, to znamená 10:00 dál,
tak je ještě relativně těch 8-9 hodin v pohodě. Jakmile jdete spát 11 a dál, tak jste v háji, protože tak zhruba do 1 hodiny už stejně pořádně nezaberete. Je porušená ta spánková fáze a měli byste jít spát až po 1 hodině. To už do 1 hodiny něco dělejte a pak jdete spát až v 1, ráno stanete v 7 a budete v podstatě odpočinutý podobně. Pokud se neusne do 10 hodin, tak potom dál už potom budete řádit. To zas nemusím nikomu, kdo má malý děti, tohle vysvětlovat, jo? Když prostě do 10 neleží v posteli a nezaberou, tak víte všichni, že budou řádit až do tý jedný do rána, až upadnou na znak a celá rodina nespí, jo? Takže to tyhle lidi znají. Čili u spánku je skutečně ne dílka, ale kdy jdete spát, jo? Dílka samozřejmě poručí ty jedince taky, ale většina fakt na spánku až tolik nezáleží. Záleží na tom, jak hluboce spíte. A ještě jenom technická, v Praze, velmi důležitá věc, venkováci to neznají, ale v Praze, když spíte, tak spíte většinou ve velmi silném světelném smogu. To znamená, je důležité mít závěs a zhasnout, aby těch 4, 5, 6 hodin bylo v naprostý tmě. Když máte tmu, tak si odpočinete daleko víc a to tělo reaguje na stres daleko příjemnějším způsobem, je daleko víc plný energie, bychom to mohli říct, než když spíte v normálním běžném otevřeném okně. A ještě hluk. A ještě stejně tak hluk. Hlukovej, světelný podnět jsou dva základní stresory pro tělo, když odpočívá. Jo? I přesto, že vám všichni říkají, abyste dělali ten formální biznis s tím druhým člověkem, jenom tak jako ty decenní gesta, tak ty gesta těch státníků, jako byl ten, tuším, Fidel, když se položil na ten pultík a gestikuloval, že jo, tak to si pamatují všichni. Jo, ten temperament, který potřebujeme občas rozvíjet, tak se v té řeči těla skutečně velmi silně obdráží. To kopnutí do skříně, praštění se sluchátkem a podobně, to jsem říkal. Pravdou je, že jsem viděl v dobách prvních mobilních telefonů pána, který vyběhl na Žilevského z metra, řval do telefonu tak neuvěřitelným způsobem, že ta zastávka takhle couvala pomalu od něj. A on když vyběh, tak jsou ty schody, že jak tam házíte ty vajíkle a podobné věci. Tak vzal ten telefon a říká, a jdi do prd... A fláknul s tím o ty železný mříže, načiž ten telefon takhle rozlí. Jo? A on ještě, aby jak byl, tak tam na něj, tak ho zašlapal, že propadne ty spotky do týdny. Načiž dalších asi 10 minut jsme tam 5 lidí, jak debilové, zvedali tu železnou mříž. Pač, on tam měl tu simku, že jo? Takže jako zjistil okamžitě, zorganizoval záchrannou akci. Na zastávce jsme šli mu pomáhat zvedat mříž, aby to dostal zpátky. Jo? No. Ale určitě jsem moc ulevil. Ale byl jako v pohodě, jo? Ulevilo se mu, byl jako opravdu bylo vidět, že prostě to za sebe dostal. Nicméně asi takhle bych to nedoporučoval úplně dneska všem. Je to osobní věc a znova upozorňuji na to, nehodnoťte a nesuďte lidi podle toho, jak vypouštějí páru, protože je to velmi zavádějící. Nikdy nevíte, v jakém stresu byli, jaký mají osobní traumata, v jakých životních podmínkách se k tomu, čemu propracovali a je to opravdu velmi důležitý. Ta psychohygiena každého z nás je jedna z nejdůležitějších a my ji neděláme. To je ještě další věc, která se stresem potom souvisí. 9. předposlední bod. Hodně lidí žije v budoucnosti. Jo, jako prostě, co bude zítra, to víme skoro přesně. Co bude za hodinu, že máme jít na večeři s manželkou, to je jako zapomenem. Čili tady je důležitý, když prostě vás jako chcete něco k něčemu směřovat, tak by to mělo být jako daný tím, že si taky uvědomujete, co je teď a tady. Jo. To znamená, že tady a teď je právě to nejlepší, abyste mohli plánovat pro budoucnost. Je to zajímavé, ale tahle základní věc, umět žít občas v přítomnosti, je velmi důležitá věc. Protože si všimněte, spousta lidí žije většinou v čem? No buď v představách, to je v té budoucnosti, jo? Furt si něco představují, furt rozvíjí ty vize, že jo? Komíny staví, tak. A nebo v minulosti. To znamená, furt vzpomínají na to, jak vlastně, když to dělal Karel, tak to bylo úžasný, že jo? Tak dále. Tohle nefunguje, prosím vás. Pač, to jsou zkušenosti, které jedny nejsou a druhý se vztahují k něčemu úplně jinému, než to, co je tady a teď, jo? Takže je dobrý si uvědomit, že skutečně jediný, kdy to můžete ovlivňovat, je tady ten momentální okamžik. Nic víc, nic míň. No a poslední. Za 20 let práce s tímhletím všem jsem se vlastně dověděl akorát jednu jedinou věc. A to, že pokud chci nějakým způsobem eliminovat stres,
tak se jako jogín nemůžu zavřít do jeskyně na 7 let voladu a tam jako zkoušet jako odbourat stres tím, že budu poctivě a dlouhodobě meditovat. Protože z té jeskyně stejně jednou vylezu. A to bude pak ještě o to větší stres, že když z ní vylezu, co to po těch 7 letech vlastně bude s tím světem. Čili já si nemyslím, že když se člověk uzavře do samoty, že se mu něco v životě změní. Nezmění se mu nic. A dávejme si prosím pěkně pozor. Současný virtuální svět a současný mediální svět se nás snaží velmi silně vyhnat do samoty. Do virtuální samoty, žehličů, tabletů a mobilních telefonů. A myslím si, že vlastně tohle je přesně to, co bychom měli umět. Kdybychom měli umět jít mezi ty lidi, protože věřte nebo ne, ale když máte možnost být chvíli s někým, kdo vám může naslouchat a kdo může naslouchat i tomu vašemu stresu, tak stejně tak může naslouchat i té vaší radosti a ten váš život bude o to spokojenější. Protože o cokoliv se podělíte, tak o to se vám ten život zjednoduší a zlepší. A to bych vám samozřejmě všem přál. Děkuji. Je velice zajímavá věc, kterou tady publikovali nedávno. Když se podíváte, tohle je nejlepší smajlík na světě, používaný v digitální komunikaci pro vyjádření emocí. Tady, když se podíváte, jak jsou na tom ty jednotlivý smajlíci, tak je to docela zajímavý. Srdce je až na druhém místě. Ten plačící smajlík je vlastně jako první. Proto vždycky doporučuji do každé zprávy vrazit aspoň 2 až 3 tyhle ty smajlíky. A dosah této zprávy se vám při použití toho prvního a druhého smajlíku zvedá x násobně počtu oproti všem ostatním. A proto, když už teda chcete něco emočního sdělovat třeba na síti, tak jedna z mála rad je používat ty emotikony. Mimochodem, Češi, Francouzi a Australani používají většinou ty nejoptimističtější emotikony. Jo? Což je na jednu stranu hezký, na druhou stranu to ovšem znamená, že Češi, Francouzi a Australani, byť se tváří jako naprosto free a uvolněný země a podobně, tak jsou jedny z těch, který si, tady to zaznělo, nejvýše a nejhlouběji prožívají ty svoje deprese a emoce, což taky na jednu stranu není úplně dobrá zpráva. Nicméně... Australani fakt používají jakoby stejně jako Češi ty nejoptimističtější, jo? To překvapujete. Jo, ale já to souhlasím. Tak víš, tohle tě to naučí prožívat emoce, když žiješ v podstatě na kontinentě, kde se tě všechno, včetně normální hlíny, snaží zabít. A tak oni jsou jako veselí, přirozeně, že jo? Ale já jsem si právě nemyslel, že mají Australani cokoliv, co bych čekal. Ale to je tam strašná možná i tam prostě normálno. Už je to jako výsměr, že tam tady 10 smajlíků, když je jako něco parko. Ano, možná, že my jsme víc ironizující, Francouzi jsou víc sebezřejmí, ale jsou trošku víc otevření, to je možná pravda.